vážení diváci, vítám vás u zpravodajství 33. týdne roku 2021, které pro vás připravil tým Strakonické televize. Strakonické svatby mívají někdy netradiční průběh. Památkově chráněný špíchar se stal majetkem města. Jaký bude jeho další osud? Nová generace strakonických fotografů vystavuje v Maltézském sále. Ve Strakonicích se lidé rozhodují spíše pro tradičně pojaté svatby, ale někdy se snoubenci rozhodnou i pro netypický svatební obřad. K letním měsícům patří rozlučky se svobodou a hlavně samotné svatby. Aktuálně jsou covidová omezení pro konání veselek víceméně příznivá. Co se týče České republiky, je o ně zájem opravdu obrovský v porovnání s předchozími roky. Zaplňují se i termíny v pracovní dny a hitem se stala svatební oznámení bez uvedeného data, tím se chtějí lidé chránit před případným narušením plánů ze strany pandemie. Strakonice jsou však podle slov matrikářky Anežky Lukešové lehce mimo republikový trend. A jak to je nyní? Okolik se zvýšil počet svadeb? Právě, že se snížil, protože když to srovnáme například s dobou před koronavirovou krizí, to znamená s rokem 2019, tak bylo uzavřeno od začátku roku do konce července 62 sňatků civilních a 8 církevních sňatků. Mě třeba překvapilo, že ten počet svadeb se snížil oproti té době jako covidové nebo předcovidové lehce. Vidíte tam nějaký důvod? Určitě je to počet svatebních hostů, protože dneska snoubenci jejich docela cílem, nebo já nevím, jestli dá se říct cílem, ale chtějí mít velkou svatbu, aby bylo na ní co nejvíce přátel, příbuzných. A právě proto, že ten počet byl omezený a je stále omezený počet hostů, tak z toho důvodu svatby přesouvají třeba na další rok. Ve Strakonicích se většinou oddává v obřadní síni městského úřadu nebo na Strakonickém hradě. I církevní sňatky se zapisují do matričních knih. Stále častější a v létě atraktivnější venkovní sňatky se často konají například na statku v Jedraži nebo v parku pod Strakonickým Rumpálem. Na takzvaném cirkusplace ve Strakonicích se nedávno uskutečnila i svatba v hororovém duchu, a to pod šapitou cirkusu Ohana. Jak a z čí hlavy se zrodil nápad na takovou netradiční hororovou svatbu? Asi z mojí. Bylo z mojí hlavy a bylo to jako spontánní, no. Fakt jako neplánovaný. My jsme jako ani stejně řekli, jako, že normální svatbu nechceme, nebo jako, že celkově svatbu nechceme. A potom se to vyrobilo nějak, jako, že prostě, tak to bude v cirkusu, říkám, no tak jo, no. Jako svatbu jsme chtěli, ale nechtěli jsme klasickou. Svatebčané oblečení do tematických kostýmů od šíleného klauna po vraha ve vězeňském munduru zašpiněném krví dokreslovali atmosféru celé události. V přítmí uvnitř šapito však sňatek proběhl podle veškerých regulí a snoubenci si tak řekli vytoužené, právoplatné ano. Počet sňatků oproti době před pandemií sice ve Strakonicích mírně klesl, ale podle matrikářky Anežky Lukešové lze v blízké době očekávat svatební boom i v tomto městě. Od 50. let minulého století byl památkově chráněný objekt Špíchar využíván spotřebním družstvem Jednota jako sklad ovoce a zeleniny. V loňském roce se stal součástí majetku města, které s ním má docela jiné plány. Město dnes památkově chráněný Špíchar původně koupit nechtělo. Mělo zájem pouze o pozemky v okolí Strakonického hradu, ale jejich majitel Petr Havránek je bez bývalé sýpky nechtěl prodat. Pro město se tak vlastně Špíchar stal břemenem, se kterým si musí poradit. Tak děláme si teď průzkumy, na které jsme získali dotace. Jedná se o statický a dendrologický průzkum, kdy se zkoumají omítky, zkoumají se, jestli krov není napadený nějakou houbou. A ty posudky teď právě se zpracovávají a dokončují. A na základě těchto posudků pak si vyhodnotíme, v jakém stavu ta budova opravdu je a kde by se mohli žádat o další dotace. Jinak samozřejmě vždy u takovýchto památek je zásadní střecha, takže jestli nám vyplyne z průzkumu, že by bylo třeba střechu opravit, tak to bude asi první, na co bychom se zaměřili. Špíchar byl postaven naproti zámecké zahradě velkopřevorem Václavem Joachimem Čejkou z Olbramovic před rokem 1752.
Autorem projektu byl s největší pravděpodobností známý pražský stavitel Anselmo Martino Lurago. Podle podkladů z roku 1752 byl Špíchar součástí panského velkostatku. O jeho dalším využití v dnešní době se zatím spekuluje. Ale těch námětů je opravdu celá řada, ale to tak dalece nejsme. Byla to vynucená koupě, kdy my jsme především chtěli koupit panskou zahradu a ty luky okolo, ale majitel podmínil prodej tím, že si koupíme i ten Špíchar. Tak na jednu stranu jsme úplně o to zájem neměli, na druhou stranu je to zase příležitost zachránit jednu z nejstarších budov ve městě. Já myslím, že to využití se prostě časem najde. Co, když vezmeme nějaké příklady, jak říkám, z republiky, někde to slouží jako hotel, někde to slouží jako výstavní prostory, někde to slouží třeba jako depozitář a skladovací prostory. Takže spektrum využití je široký a to teprve předmětem nějakých širších debat, teoreticky vlastně i veřejnost může dát nějaký příklad, nebo co by si přála, aby tam bylo, budeme zvažovat i nápady obyvatel. Pozemky, které město zakoupilo od Petra Havránka, začínají postupně sloužit k relaxaci strakonických občanů. Po nedávno otevřené panské zahradě čeká na své znovu oživení i takzvaná kalvárie, pozemky pod panskou zahradou směrem k řece. K relaxaci bude sloužit i obnovená odpočinková pěší trasa kolem Ládička a prostor po pravé straně řeky směrem ke kempu. Na 3 strakonické příměstské tábory, organizované Starzem v plaveckém areálu, byly pozvány preventistky státní a městské policie. Preventistky Jaromíra Nováková a Jaroslava Krejčová pomáhala ještě Klára Šalátová-Hochová z městské policie, formou hry poučili děti, proč je důležité poutat se v autě, co všechno musí mít jízdní kolo a jaká pravidla při jízdě na bicyklu se musí dodržovat, nebo proč bychom měli brát vážně dopravní značky, které při výletech na kole i pěšky vidíme. A také, že frajeřina se zejména při koupání nevyplácí, třeba když chce někdo skočit po hlavě do vody, kde to nezná. Z cyklu tak se jmenuje osobitá výstava 3 strakonických fotografů, kteří své práce prezentují v Maltéském sále Strakonického hradu. Pavel Drdel, Tomáš Horský, Petr Beneš. 3 jména talentovaných strakonických fotografů, kteří společně vystavují v Maltéském sále Strakonického hradu. Co jméno, to jiný způsob vyjadřování prostřednictvím fotografického objektivu. Každý z nich si pro výstavu vybral fotografie podle vlastního výběru. A nebyl to výběr jednoduchý. Dobrých fotek je strašně málo a fotek, který o něčem povídají a mají v sobě nějaký příběh, nechci říkat nějakou i auru nebo duši, tělo, těch je strašně málo. A já si myslím, že nám se povedlo, doufám, že se nám povedlo ty fotografie vybrat. Já tím výběrem jsem skutečně strávil 3 měsíce. Pavel Drdel je v civilním povolání kuchařem a s fotografováním začal někdy v 15 letech. Vážně se fotografií ale začal zabývat až v pozdějším věku. Já ten fotoaparát nesundávám. Ten furt je de facto mojí součástí. To už jako má někdo oblečenou mikinu, tričko, já mám zkrátka fotoaparát. Ten je pořád se mnou, takže já o některé ty momenty nepřijdu, když ho nemám sebou, tak jsem strašně naštvaný, protože se vždycky objeví takový jakoby zajímavý. Skutečně nějaký moment. Pavel Drdel prostřednictvím svého aparátu zaznamenává realitu kolem sebe nepřímo. Rád se dívá na svět odražený ve výlohách obchodů přes zamlžené okno nebo alespoň přes kousek skla. Na precizně ostré záběry si moc nepotrpí. Podle něj má neostrý snímek v sobě více emocí a je poetičtější. Můj takový pohled na svět, já tomu říkám, je takový zkreslený, protože nejradši fotím přes něco. Občas v batohu, který je občas těžší než já, tahám úlomek skla nebo něco špinavého. Někdy to, a to jsou takové věci, přes které fotím, když nemám
když jsem tady za tím městem, protože mně se líbí ten svět trošku, nechci říkat, že je zkreslený, ale přes něco. Jo, takže fotím třeba i ty lidi přes něco. Jo. To je, když bavíme se, když jsem za městem, tam využívám i třeba odrazy v louži, když je klidná hladina rybníka, to většinou nebývá, bohužel. Takže si vypomáhám právě tímhletím sklem. Když jsem ve městě, tam je to jednodušší. Těch skel je tady poměrně hodně výloh. Takže já využívám právě tyhle ty materiály, hodně právě fotím ty odrazy. To je právě i na té výstavě. Já tomu vlastně říkám abstrakce mého dne. Možná to souvisí s tou mojí práci, že mi to tady i jako kuchař to nedávám těm lidem napřímo, že jim to dávám trošku jinak. Tomáš Hurský, který v civilu pracuje jako číšník, našel zalíbení v černobílé fotografii. Má blízko k reportážním snímkům, k bezprostředně zachycené situaci. Je dokumentaristou, který aranžované fotky nemá rád. Fotograf Petr Beneš pořizuje své snímky převážně na klasický film, s digitálem pracuje minimálně. Věnuje se i komerční tvorbě a pro výstavu v Malteském sále vybral barevné fotografie. Tito strkunští autoři už objevili cestu, jak osobitě stvárňovat realitu v místě, kde žijí a pracují. I proto stojí za to jít se po dlouhé době podívat na výstavu ryze strakonických fotografů, která v Malteském sále hradu potrvá do 26. září. Ve vestibulu Schmidingerovy knihovny je až do konce srpna prodloužena výstava obrazů složených z puclí, které vytvořil strakonický autor Karel Raba. Trpělivost, přesnost a pečlivost spojují výtvarné práce Karla Raby ze Strakonic, jehož obrazy z puclí jsou vystaveny ve Schmidingerově knihovně. Obrazy složené z malých dílečků jsou natolik autentické, že si je mnozí návštěvníci klidně mohou splést s olejomalbou. V knihovně je vystaveno více než 20 obrazů. Nejčastějšími motivy jsou hrady a zámky, evropská města, pohledy do krajiny a zvířata. K největším patří Pražský hrad, složený ze 2000 malých dílků. Karel Raba se svému koníčku začal věnovat až v dospělosti. Jeho výstava Obrazy z dílků složené ve Schmidingerově knihovně byla prodloužena ještě do konce srpna. A ještě pozvánka na sobotní běh městem, který se koná 21. srpna. 27. ročník odstartuje v 18 hodin u letního kina, kde bude zároveň cíl. Běžci všech věkových kategorií se mohou přihlásit pouze elektronicky na stránkách www.strakonickýběh.cz. Na této stránce najdou také podrobné informace o běžeckém závodu, včetně doprovodného programu. A nejen oni, ale i diváci. Naše druhá pozvánka se týká akce Poznej sporty ve Strakonicích, která se uskuteční ve čtvrtek 9. září od 9 do 18 hodin na veřejném prostranství U náhonu a pod hvězdou. Pořadatelem akce Poznej sporty ve Strakonicích je okresní sdružení České unie sportu, které chce představit všechny sporty a sportovní aktivity na území města Strakonice. Jak sportovat zde mohou objevit děti, mládež i dospělí, včetně seniorů. A to je z našeho televizního zpravodajství vše. Přeji vám pohodové srpnové dny.